teď? Ahoj, jsme CrossFit Destiny Pink. 15-kilovou osu, 5-kilový kotouče. Už na vodce. 20-kilová osa, 10-kilový kotouče. Tam bude ještě vidět. Další pánská osa, 20-kilová, 10-kilový kotouč. A poslední dámská, 15-kilová a 5-kilový kotouč. Na obou stranách, což je asi logické. Jo, tady vidět. Široký záběr. No, trošku. Skáč. Doleva, víš? Doleva, jednu čas, jednu skákejte. Pojď. Tam buď, no, tam buď. Ani já takhle stůj, jo, nechci to nechat s tím už nic dopředu s tlučníkou. To se takhle chceš. Thank you.
to? Já to nevyznám. Protože to je to, že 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 to